Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Posloucháte pořad Hovory pod lampou ze studia Kladno. Zdraví vás Soňa Zikmundová a vedle mne sedí Martin Dukát. Hezký večer, vážení posluchači. Dnešním hostem je Jana Hrušková. Janičko, slyšíš nás? Ano, slyším velice dobře. Dobrý večer všichni. Takže jste nás slyšeli v celém našem počtu a můžeme přejít na témata, která jsme si pro vás připravili. Já bych rovnou skočila do zahraničí. A dobrý. Velké téma, které teda se bude týkat samozřejmě i nás, i když se to většina toho odehrává momentálně v zahraničí, je to, že Německu hrozí propouštění více než milionu zaměstnanců. Ale Olaf Scholz udělá velké daňové úlevy právě pro firmy, protože si to uvědomují. A totiž, oni totiž rozjebali obchod s Ruskem, nechali si zničit Nord Stream, a to de facto, protože tenkrát vlastně mohli brát levnou ruskou ropu. No a teď jsou v panice, protože jim kolabuje ekonomika. Takže je to průšvih v tom, že vlastně Němci nechtějí platit ty vysoké účty za elektřinu a bojí se, že teda jejich produkce půjdou dál třeba na Slovensko, už odchází totiž ze Škodovky prý produkce nějakého nového auta, Škoda, já nevím, jak se jmenuje, ale něco jako Zodiak nebo takovýhle tyhlety, tak to jde prostě pryč dál, tady z Kvasin a ano. Už pomalinku se tu dějou věci, takže nejenom, že tu hrozí propouštění v Německu, ale to samozřejmě hrozí i nám. A já se právě divím lidem, že vždycky říkají, mě nezajímá, co se děje v zahraničí, tak právě naopak to nás musí zajímat, protože jestli se položí Německo, což je náš největší hospodářský jako soudruh, se dá říct, nebo společník, nebo partner, ano. Tak to jsme dost v průšvihu. Čili my jsme totiž spojené nádoby a s Německem máme vlastně největší tedy business. Měli jsme ho, myslím, s Ruskem, to jsme si podělali. A no, teďka tak je to teda pravděpodobně teda s tím Německem, ale už pár, myslím, že i dokonce Fiala prohlásil, že se bude do Ruska vracet, budou se tam vracet nějací, já nevím, jestli politický, velvyslanci, nebo prostě někoho tam už pomalinku posílej, takže už taky pomalu
lezou ke křížku, protože Rusko má všechno. Rusko nás de facto jakoby nepotřebuje, protože ty si vlastně říkala, že teda ta drahota je drahá, ale bude to ještě horší, protože Rusko chce, si říkala před chvíličkou mě, že chce snížit dodávky. Že jo? Ano, Rusko příští týden oznámí, že omezí dodávky ropy na zahraniční trhy, což řekl ruský vicepremiér Alexandr Novak. Ruská federace se dohodla se zeměmi OPEC plus na nových parametrech snižování dodávek ruské ropy na zahraniční trhy. Zveřejněné budou tyto informace příští týden, ale když se podíváš na benzínové pumpy, tak už my všichni jsme měli tu možnost se podívat, jak stouply ceny pohonných hmot, jak benzínu, tak i u nafty. Samozřejmě, že k tomu přispělo i zase zvýšení spotřebitelské daně, které bylo utlumené, ale skutečně teda ty prognózy na to, jak tyhle média, jak porostou nahoru, tak jsou děsivé. A netýká se to konec konců jenom ropy a benzínu a nafty, ale i plynu, a to všechno tady hrozí, protože skutečně my nevíme, že jako to Rusko není na nás závislé a není závislé ani na Západu, protože tím, že byly uvalené sankce ze strany Evropské unie, tak se našlo jiné trhy, kde se velice dobře uchytilo, uplatnilo, a je to jak Čína, tak Indie, ale... Afrika pravděpodobně taky, no, ne? Afrika je trošku jako jiná otázka, co se týká teda těch pohonných hmot a tady těch komodit, uhlíků, protože naopak Afrika je velice bohatá, ano, na ropu, na plyn a na další komodity. A takže tam je potřeba, že s nima se domluvit na dodávkách obilí. A to Vladimír Putin, aspoň jak mám informace, tak jim nabídl za sníženou cenu obilí, a dokonce i tam, kde teda hrozí hladomor, tak že to dodali zdarma. Takže je to o tom, že tam není ten neokolonialistický přístup, ale tam je prostě solidarita a takový to ty pán, já pán, prostě obchod výhodný pro obě strany. Takže k tomu vlastně teď se ta Afrika, tomu se obrací, už má dost neokolonialismu Francouzů a Angličanů, Holanděnů. A také Američanů, kteří se snaží určitě tam taky uchytit, mají tam svoje základny, konkrétně třeba v Nigeru, kde teda převrat nastal. Čili vlastně Afrika důvěřuje u Putinovi a určitě mu velice fandí, i když teďka teda tam na tom sjezdu BRICSu tam nebyl, poslal raději Lavrova, protože to jo, myslím, že oni by... No. Ale ještě předtím se konal vlastně takový summit Afrika, Rusko, který se konal v Petrohradě, kde byli zástupci, významní zástupci nebo nejvyšší hlavy států Afriky. A to bylo ještě před BRICSem a de facto byla to obrovská výhoda právě pro to další jednání s Afrikou, a musím říct, že Afrika, já už to říkám zhruba 2-3 roky, já jsem to cítila přímo v kostech, jo, že tam dochází k obrození. Protože to není udržitelný ten stav, který tam byl, kdy vlastně africké státy 160 milionů lidí ovládá francouzská banka přes její bankovní systém, středoafrický frank a tak dále. O tom se teda tady moc nemluví, ale je to tak, a veškeré státy africké, teď, co tam dělali průzkumy, tak se zjistilo, že jsou to velice bohaté země právě na ropu, včetně Nigeru, a Gabon
to samé. To je ta poslední země, která je, to je rovníková, vlastně rovníková země směrem do Gvinejského zálivu, tak tady ta země, která má asi 2,5 milionu lidí, tak kde třetina je skutečně, žije velmi bídně, tak je takhle bohatá. No a kdo na tom parazitoval, když to řeknu, jo, samozřejmě teda ty bývalé koloniální země, jako je Francie a tak dále, jak si jmenovala. Takže takhle ten, se to tam vyvíjí a je to tady, je tam dobře našlápnuto, protože oni, ty státy nezůstaly osamocené. Dřív západní koloniální mocnosti ty země lehce uplatily si tam ty představitelé, de facto všechno tak, jak to fungovalo, tak to byly vlastně skorumpovaní politici. A mě to trochu připomíná, abych se vrátila do Evropy, protože ten systém tady je úplně stejný, tady jsou také skorumpovaní politici, kteří pracují, protože vědí, že budou mít prebendy z toho, že se tímto způsobem chovají. Ale jako to není nic pozitivního a hlavně my necítíme žádnou budoucnost lepší. Tady se vůbec nemluví o budoucnu, protože ta budoucnost, jak dřív byla jasná, tak teď je naprosto nejistá. A myslím, i na tom všem vlastně to stojí, to negativní, co je v lidech a tak dále, protože vlastně lidi jsou znejistěni. Já bych tomu dodal jednu věc. Ona ta budoucnost je vlastně prezentovaná, že to je vlastně jako na každém, takže záleží na tom, kdo si co urve, jakoby. Jo? Takhle je to prezentováno. A jinak jako budoucnost je taková, že my bychom se měli obětovat pro ty různé dobrodružství, že jo, našich přátel, že jo, ve Washingtonu a tak dále. No. A já bych se ještě vrátila k tomu Německu, protože to je opravdu strašně zajímavá situace, která tam je. A máš pravdu, Janě, to se řekla velmi správně, že ty podniky tam odcházejí do zahraničí, odcházejí do Spojených států. No. Spojené státy ty sankce neuvalily, nebo neuvalily je tak razantně, jako to dělá poskok Evropská unie. Takže Spojené státy dováží stále ještě urán obohacený, že jo, do svých jaderných elektráren a tam se nemluví o tom. A možná ještě bych možná řekla tady velmi zajímavou věc, když jsme u těch médií, u té ropy, tak si představ, že třeba Španělsko a Belgie navýšily objemy tady ropy právě teda od Ruska, přestože se zapřísahávali, že nebudou odebírat ruský plyn a ruskou ropu, tak prostě tyhle ty státy, konkrétně teda co se týká plynu, tak ho odebírají LNG od Ruska. Teď je to totiž likvidační. Tyhle ty ceny, ať je to u nás nebo v Německu, to je likvidační. Naštěstí teda ten Olaf Scholz zatáhl takovou trošku brzdu, že jim teda uleví na daních, ale u nás to neudělá nikdo. Takže jako tady budou krachovat dál a dál. Ano. Podniky a samozřejmě lidi v zimě, nevím, na kolik budu topit. No jasně, protože Němci jsou daleko lepší hospodáři, co se týká politiků. A zvolili zrovna tak jako Poláci ten směr, kdy se tady budou podnikatele podporovat, protože podnikatele vytvářejí pracovní místa a tak dále. A v podstatě všechny ty odvody potom jdou do státu. Stát na tom musí vydělat, pakliže rozjede průmysl. My jsme na tom vůbec nejhůř z celé Evropy, zatímco ostatní už překonali tu krizi covidovou, po covidovou, kdy teda průmysl klesl značně, tak my jsme ještě nepřekonali jsme ten problém, který tady vyvstal covidem. My jsme poslední stát v Evropě. Úplně naprosto špatně to dělají. Oni zvolili takový ten systém, prošetříme se chudobě. Totiž můj tatínek mi vždycky říkal, neuč se šetřit, ale vydělávat. A to oni právě si myslí, že čím víc budou šetřit, že tím něco zlepší, ale naopak jenom se zhoršuje to. Teda u nás v České republice, protože se přestává vyrábět, přestává se prodávat
a čili jakmile se neprodává, tak prostě se to přestává točit. Ten systém přestává fungovat. Takže... Jo, když se podíváš na Fialu, tak to prostě to není žádný ODSák, že jo, to je prostě nějaký paskvil, jako tak jako ODS, která měla nějakou ideu, tak on jde úplně proti tomu a navíc... Je to trapňou už, jo? Já si myslím, že tohle, co tam teďka jsou za lidi, tak to nejsou politici jako takový, jo? Že by prostě nějak viděli na 5 let dopředu, na nějakou 5letku, nebo aspoň dva roky. Vizi. Oni, nebo nějakou vizi. Ne, oni to dělají jenom tak per voko, takhle, aha, no tak dobře, tak teďka je trend takovej, tak to uděláme takhle a... Je vidět, že prostě neví, co když udělají, jaký to bude mít důsledek. Čili vlastně proto jsme v takovémhle průšvihu, v jakým jsme. Jsme 100 miliard Ukrajině, 112 miliard na stíhačky, prý se ještě nekoupili, ale pravděpodobně si je prostě chce paní Černochová koupit ty stíhačky, dejí o to hodně, protože to je strašná hyena. A takže a pan, já nevím, ten... náš Peťan, já mu budu říkat Peťan, jo? Peťa Pavel, teďka myslím. Jo. Říká, že chce ještě důraznější reformu. Ano, nebo důraznější. Jak, jako, že ještě víc okrást. Důraznější penzijní reformu bych chtěl. Že teda... proto nepodepsal tu penzijní reformu, protože se mu zdála být příliš mírná. Já vím, a to si představuje jak, jakože prostě my půjdeme v 80 do penze a nebudeme mít žádnou, nebo jak on si to ještě hůř může představit? Ono pozor, on teďka vyšel příspěvek na Seznamu, že to ne, že to nepodepsal, že to zatím pozdržel, takže on bude chtít silou svého intelektu, aby tam byly ty změny, které se prostě jemu a jeho 107. Jeho 107 a kamarádům, kterým prostě jsou všichni tak jako vděční, aby se tam prosadili, že jo? Protože on rozhodně není ten, který by se nějak, že jo, přetrhnul do práce, že jo? To víme. Ale já znám lidi, kteří makají strašně tvrdě, tvrdou práci, ať jsou to teda ti zemědělci v kravínech, vy teda moje kamarádka, tak si říkám, jak mají ještě 20 let pracovat. Jakou práci si oni potom budou hledat? Jakou budou mít jako nějakou alternativu? Protože tady práce jako taková už nebude, tak sedět v penny za kasou, to nejde. Takže to je těžká práce v těchto těch. No ano, a do důchodu bude... daleko? No do důchodu daleko, 20 let. Ano. A teď si představ, takže spousta lidí bude na nemocenský. Čili zase ten stát budou stát z jedné strany nebo z druhé strany, to je potom jedno. Jo, budou živořit na nemocenské. Když jsme u těch důchodců, tak i dneska se objevil článek od Libora Martinka, jak vlastně jsou důchodci přítěží tady pro ten systém. Že vlastně jako oni jsou úplně zbyteční, jak kdyby byl středověk, tak by snad, já nevím, upálili nebo něco. No, to rozdělování té společnosti a to vzbuzování nenávisti vůči generaci, která tady vybudovala něco, co měli možnost pak a hlavně rozkradli, že jo, to se pořád vlastně nic nepostavili, nic, co by teda stálo za zmínku. D1 opravujou 30 let nebo opravili, ale tak to opravdu to bylo naprosto až nepochopitelný, když vidíš v okolních státech, jak se staví dálnice v Chorvatsku a tak dále, všechno. Tady se dokonce nabízeli i Číňani, že by to teda postavili, ale tak to byť jsme, my tady razíme takovou tu politiku jedné Číny, tak se jezdí na Tajván. Naši politici se stali Tajvanci, ale když se jedná o výrobu, kterou tak by teda Tajván, jakých těch čipů a tak dál, tak to dej hned vedle hranic, ne moc daleko, když jsme teda ty Tajvanci, že jo. Ale do Německa. Ještě k těm důchodům. On tady píše, pan Martínek, že důchody údajně tvoří podle něj 1/3 státních výdajů, jo, podle něj, jo, podle těch čísel, co oni si tam takhle vyfabulovali. Ano, jde o to, že samozřejmě by rádi utráceli za ty hračky, že jo, stíhačky, tančíky, nějaký ty transportéry a tak dále.
No a chtěli by samozřejmě na to prachy, takže by všechny chtěli voškubat, aby se mohlo rozkrádat. No hlavně tím ořezáváním se snižuje kupní síla, bude se méně nakupovat, to znamená, že i to DPH, jak se bude obracet, tak z toho bude míň peněz pro státní rozpočet. No, dělají to takhle hoši, ale já bych tady zmínila velmi důležitou věc, která se týká lidí, jež mají splátky nebo si půjčili peníze a vůbec i teda pro státní rozpočet. Je to velmi zajímavá informace. Dluhy českých domácností u bank v červenci přesáhly 2,21 bilionu. Dluhy českých domácností u bank v červenci přesáhly 2,21 bilionu korun. Meziměsíčně stouply o 5,2 miliardy korun. Zadlužení firem vzrostlo o 22,1 miliardy na 1,32 bilionu korun. Také meziročně byly dluhy domácností i firem vyšší. U domácností to bylo zhruba o 104 miliard korun a u firem o 58 miliard korun. Vyplývá to z předběžných údajů, které dnes na webu zveřejnila Česká národní banka. No to se teda zjítíme do hrozných, ale kolik má bilion vůbec nul? 12 nebo kolik? Protože vím, že miliarda asi 9 nebo co? 3, 6, no, 9, ne? Mělo by to být 12 nul. No to je úplně neskutečný, to je skoro jako moje telefonní číslo, no neskutečná. Jo, ale já i s předčíslem, jo. Je to tragédie, že vlastně tohleto opravdu ten stát neřídí. Ani odborníci, ani politici a hlavně porad prý si Válek, protože už nezvládá nebo nestíhá zvládnout nedostatek penicilínu nebo antibiotik, tak si přibere nějakého poradce. Aha. No, to brzy. A co ten mu asi tak může poradit? Že oni si berou, to jsou nekompetentní lidi, ti poradci. Přesně tak, jako je Válek nekompetentní, tak si bere svého takového imbecila nějakého. No ano, no. Na druhou. Hele, já bych se ještě vrátila k tomu tvému telefonnímu číslu, které má 12 čísel, ale Jani, ty máš u toho telefonního čísla předtím plus 420 a tak dále, kdež to tady je minus. Jo. Takže jenom takový detail, abychom nebyli takový strojený. Takže Válek, já bych teda nechtěla být zrovna matkou s malým dítětem, nebo však slyšela jsem, že Válek on doporučuje lidem, aby třeba já slanou vodu, nebo já nevím, takový ty babský. Určitě by bylo fajn, aby se lidi vrátili k takovým těm starým, ať to jsou ty lékařské, tyhle, jak se mám, bylinky. No jasně, jo. Lidové to léčitelství, ono také nám ale nic jiného. Ale to zakáže Unie, přece to nemůžeme. No to už zakázala, že jo. No, fuj. Pakliže někdo se dostal do styku s nějakými přípravky, třeba z aromaterapie a podobně, a když si u toho přečtete návod, tak oni tam nesmí prakticky téměř nic napsat, ale musí tam být vždycky ta smrtka, ta lebka s překříženými hnáty a u toho pak, jako, že to může vést i ke smrti. Tak tohle to, jako ta Evropská unie si zařídila, aby se lidi báli, protože na strachu je vždycky, jako se líp ovládá, jo, takže ty přípravky, které třeba opravdu pomáhají, jo, konkrétně u aromaterapie, tam jsou výborné výsledky, tak lidé, když to vidí, tak se leknou. No, takže, ale podívej, tak. Totiž samozřejmě levandule, kopřiva, hezmánek, to jsou krásné věci proti třeba nachlazení nebo kožní choroby, jenomže máš ale tady, pak tady máš ale vysoký tlaky, ale, nebo inzulín, kde si najdeš nějakou rostlinu, která ti nahradí inzulín pro ty, kteří teda si ho musí píchat, jo, to není sranda. A pravděpodobně, já bych tomu věřila, a můj kamarád mi to potvrdil vlastně, ten si píchá už roky a už oslepl kvůli diabetes. Diabetes a on to má už od dětství. A tak říkal, občas se stane, že opravdu ten inzulín není.
Takže jako jestli už se to stává teď, že není, a já říkám, a co děláš, no co, musím koupit víc, nebo co budou ty lidi dělat, protože to jsou životně důležitý věci, to není nějaký tamhle, rozumíš, foukadlo do nosu. No jasně, no já, ano, oni odkazují na to, aby si objednávali léky online někde v zahraničí, dokonce prý v Japonsku a podobně, takže asi tonoucí se z té blachy tam a lidé si ty léky opravdu objednávají, nebo si jezdí pro ně do Polska, no. Kam konec konců nás posílají na nákupy. Jo. Mimochodem propočítali, co lidé zaplatili v Polsku na kartách, tak stát přišel o 3 miliardy na DPHčku a tak dále, takže na daních. Že? Jenom v Polsku, jo? Já jsem četla, že dohromady 14 miliard. Ať je to teda Rakousko, Německo, že dohromady to je 14 miliard, si lidi nakoupí venku. No to já mluvím jenom o tom, kolik přišli na tom DPH, no, rozumíš, jo? No ano, tak ano, určitě je to víc, tohle bylo teda čistě jenom Polsko, ano. A tak to propočítali, tak oni propočítají lecos, že? Ale jako lidé jezdí do Německa, sumy, přesně tak, do Rakouska jezdějí, no, jo. Do Maďarska. Každý, kdo bydlí 20 kilometrů od hranic, tak tam jede. Mm-hmm. A já teda, i když to mám asi 10, tak mě to tam nenapadne jet, protože mě to nezajímá, já si tam kupovat nic nechci, já chci podporovat tady místní, ať je to řezník, nebo zelinář, nebo jasně. Prostě jako nebudu projíždět benzín a ztrácet čas někde nějakýma nákupama v Polsku. Ale je to tragédie, že tohle to nikdo nevidí, že to nikdo neřeší, že tam pan prezident to propaguje, protože se tam nechá u toho nenápadně jako, jo, stihnout. Místo, aby prostě... No to byl ještě kandidát. Pozor. Teď už tam nejezdí. Ale já bych jenom chtěl už říct... Už na motorce bez helmy, ale že by si tam zajel. Já bych chtěl jenom říct jenom jednu věc, že pan Stanjura by vás pochválil, protože on řekl, že do toho Polska nejezdí. No tak víme asi proč. Že jo, takže třeba se s ním potkáte, no. Dostanete plaketu a řekne, no paní Hrušková, já jsem slyšel, že do toho Polska nejezdíte, ačkoliv to máte blízko, tak já jsem se rozhodl, že dostanete diplom. No já nevím tam jezdit, já si tam nepotřebuju kupovat kartony, cigaret a levnej chlást, jo. Takže tam jezdí takhle lidi, kteří já nevím, co kupujou. Já si to neumím představit, my jsme dva a nemám potřebu jet někam do zahraničí něco kupovat, protože všechno si koupíš tady. A docela v dobrý kvalitě, když jdeš normálně někam mezi normální slušný lidi a ne do penáče. A jasně, ale Jani, oni tam jezdí i pro stavební materiál, no, vybavení, ano, kuchyní, okna, vybavení, ano, všechno ano. Možný, baterie. Techy. Jasně, všechno prostě kolem stavby domu, kdy teda ty Poláci to mají dokonce tak, jako tak vycházejí vstříc, že to i za nějakou korunu teda, nebo zlotý, tak to dovezou a ušetří se na tom skutečně. Tak je to velký rozdíl, je to tak velký rozdíl, že se to vyplatí a zvláště, když máš třeba nějakou akci, kdy rekonstruuješ nebo stavíš barák, tak tam se počítá každá koruna a při tom množství se to musí vyplatit, že jo, takže jo, tak kdo je podnikavej, tak je podnikavej a je fakt, že Poláci jsou mnohem větší kšeftaři, než jsme my, jo, oni vždycky byli. Ano, a vždycky byli. Jo, takže jo, tak se podívej na benzínové pumpy, komu patří a tak dále. Takže oni tady mají spoustu podniků, jo, koupili to a ti naši přesto, že to jsou docela takové, bych řekla, komodity, jako je benzín, že pohonné hmoty, tak to takhle přenechali. No tak prosím, ale dostali za to teda ti prodejci nějaký prachy, který, víš co, jako jestli investovali fajn, ale většinou ty peníze prostě se někde rozplynou, jo, prožerou, jo, koupí si za to nějakou vilu někde tamhle u moře a to, takhle si představujou teda potom ten život, když mají peníze. Ale řekni mi, jak je vůbec jako podle zákona možné prodat benzinu státní podnik? Jak je možný prodávat státní podniky?
No, tak koupí to, prostě nějaký investor to koupí a stát prodává. Prodal spoustu. Jak je to možný, že mu to prodají? Jak je možný, že to prodají komukoliv? No. Státní věci se prostě nesmějí nikomu prodávat. No počkej, tak oni to takhle zprivatizují, zprivatizovali doly a tak dále. To je strašný. Ale tak jsou nastavený zákony, tak jsou nastavený parametry s tím, že jako stát se nedokáže že o ty věci stará tak dobře jako podnikatel, jako soukromá osoba. No, je to přitom nesmysl, podívej se, ano, pakliže to nechce rozkrát, to znamená úředníci, kteří se dostanou, třeba konkrétně Česká pošta, která spadá pod ministerstvo vnitra. Tak se podívej, kdo tam byl, co já vím, tak pan Hamáček si taky na tom namastil, jo, protože on tam prodal nějakou dopravu větších zásilek, udělal výběrové řízení a samozřejmě vybrali tu správnou firmu. Jo, takže ano, privatizuje se pořád, když ještě je co rozkrádat a rozprodávat, tak to ten stát, který je skutečně nenažer a podívej se, kam ty peníze jdou. Jo. Zámek Štiřín, slyšela jsem už po několikáté, že zase by se měl prodávat. Pekarová mluvila o tom, že Budvar vlastně by se také měl prodat. Všechno by jsme prodali. Do soukromých osob. Rukou. Přitom Budvar, to je takový, jak se říkalo, české zlato. Jo, tak tady ty lidi, kteří tam jsou, tak se potřebujou, že dostan, přijdou tam lobbysti a oni potom to schválí. Hele, vždycky je to za určitou výhodu. Takovýhle věci se nedělají jen tak, jakože plácneš do vody. Ne, tam jsou z toho prebendy. Takže a to teda, ale velký, 10 milionů není nic, to není 10 milionů, to je víc, že dostane člověk za tohleto, když tohleto podepíše, to víc jak 10 milionů. No tak víš, oni jsou v účty na Bahamách a prostě v daňových rájích na Kypru a tak dále a asi není problém, podívej se na dozimetr. Jo. Kdo v tom všechno byl zapletený. To je korupce, to je prostě to je taková prasárna, zlodějna. No a stojí za tím stan a jak vidíš, s nikým to nehne, protože nikdo tady z těch politiků nemá žádnou morálku, nemá žádný svědomí, akorát prostě jsou to nenažeranci, který si hrabou pod sebe. Tak to vypadá s prodejem národních podniků, národního zlata. Becherovka, vzpomeň si, Becherovka, to se říkalo, Becherovka, české zlato, no skončila nakonec v rukou Schwarzenberga, který velmi výhodně koupil, protože oni nechají ten podnik nejdřív zkrachovat. Ano. A pak vlastně ve prodeji, ve frcu ho velmi výhodně koupí. To je všechno o tom, že se domluvíte ruka ruku, je provázanost ekonomická a ta je právě teda jak v ODS a v dalších věstanu. Když už mluvíme o té ODSce, tak Zahradil otevřeně o koalici ODS s Babišovým hnutím. Neříkejme, že ano, jsou populisté. Takže tady se to peče a zatímco teda spousta vlastenců tak jako se přiklánělo, že ten Babiš je taková ta jistota, no tak on se bude paktovat s tou ODSkou, která prostě tady propagovala různý tyhle ty sviňárny, no tak jako co potom jako budete dělat vlastenci, no? Hele, 12.9. přišel mi mail, že 12.9. od 1. do 2. hodiny se chystá jakoby taková tichá stávka. Ano. Jo? A tak jsem si řekla, já stávkuju každý den od 1. do 2. hodiny. Já to dělám každý den. A tady to si, ta naopak od 1. do 2. hodiny 12.9. budu vysílat. A budu, protože jako mě by zajímalo, co tím chce básník říci. Jo. Když tak generální stávku, měsíc a nedělejme nikde, nikdo nic, až teda na takový ty životně důležitý záležitosti. Protože mně přijde jako jedna hodina stávky, ale ještě je takový jako, že v podstatě se nezastaví nic, jenom máš tak jako sedět a přemýšlet. Jo, jo. Jani,
to je taková chytrá horákyně, no. Jo? Jako jak má přijít ke králi, oblečená, neoblečená, obutá, neobutá, pěšky ne, ale na kole taky ne. No tak, takhle, ne chytrá horákyně, ale princezna koloběžka, jak to říkal Verich v té krásné pohádce. Tak mi to přijde. Mně to připomíná takovou tu postelovou stávku, kterou propagoval ten šílenec Ponert, že jako všichni teda budou jako svorně ležet, nejlépe tak nějak asi ve 12, a že teda na základě toho, že kdyby všichni leželi teda v té posteli, že ta ekonomika teda jakoby krachne a ten systém spadne, to byla to nesmysl utopie. Tak. Ale když jsi teďka mluvila o té chytré horákyni a pak teda koloběžka, ale tu naši paní prezidentku chtějí nám ochytračit, to jsi slyšela, jo? Že jí bude tým nějak opečovávat a budou jí nějak asi dávat rozumy do hlavy, protože ona jestli je úplně nějaká. Neslyšela jsem tam nic? Počkej, která prezidentka? No teďka, tahle ta, já nevím. Ona ta první dáma, myslíte? Pavlova. No, aha. Že její tým bude ochytračovat. Opravdu to nazvali jakože ochytračovat. Ona to potřebuje teda. No. Jano, mezi náma, děvčaty, potřebuje to? Potřebuje. No, oni teďka budou mít, že jo, tu Loubeho vilu opravenou, tak když teda už si to udělali hezký, aby to teda bylo takový veselý a nedepresivní, no tak paní prezidentová začne teďka, jak se říká, módně pracovat na sobě. To bych jako politručky to mají těžký. To jsou všechno takový vyhozený peníze a zbytečný akce. Já doufám, že už odtáhnou všichni, protože to je tragédie hrůzostrašná. Jaký pak asi bude rozpočet prezidentské kanceláře? Bude nižší nebo vyšší, než měl kritizovaný rozpočet Miloše Zemana? No ty se rozšoupnou, neboj. Hele, vystrčil má covid, víš o tom? No vím, je pozitivní, to my víme. No. Jo, jestli teda to bylo na covid, nebylo to na nic jiného? Já nevím. Nevíš, možná ještě, že by byl dvojnásobně, rozumíš, jako na druhou, jo? Takhle, ale on přitom pracuje. On pracuje. Těžce pracuje. Za těžké peníze musí těžce pracovat. No, pak jsem taky slyšela, že vlastně do naší armády nějak se hlásí 30 lidí. Slovy 30 lidí. Na jo. To, aby šli někam rukovat. Ale tak prosím tě, já tam slyším pořád jako ty mladý, ty jejich názory, jak je možné, jo, že nejdou ty svoje názory hájit do naší naťácké armády. Jo, na Ukrajinu rovno. No na Ukrajinu, kde lépe? Takže tam můžou prostě jet jako soldát. Ale hele, teď ti řeknu teda zajímavou informaci, když jsme už u té Ukrajiny, představ si, to mi říkal známý, že tam vedle nich byli Ukrajinci, že jim někdo ukradl značky na autě a že oni se museli vrátit na Ukrajinu a už si je tam nechali. Dobrý věc. No já to je návod, to je co? Slyšela, ano. Já jsem slyšela, že to nějaký policista tam vypráví, že prostě ukradněte jim ty značky a oni musí odjet. Hele, já nevím, to je asi druhý případ už teda v tom případě. No, vidíš. Já si neumím představit, že půjdu tamhle někde, já taky vím, tady vedle hnedka stojí jeden takový velký nabouchaný auto, jo. Že já tam půjdu a budu odšrobovávat ty značky. No tak to ne, Jani. Já si myslím, že by bylo dobré všechny ty naše Novočechy z Ukrajiny zapojit do toho pracovního procesu, protože ono jich je teďka v práci údajně jenom 110 tisíc, takže já nevím, kde je ta další část. Jako no, aby projevili svoji vděčnost ke svému hostiteli, protože oni jsou teda fakt nevděční. Ono, hele, já jsem se dočetla, že třeba i na té Ukrajině, že jo, tam se mluví o strašných počtech, tam prostě se mluví o 400 tisících mrtvých. Je to šílený, ale to jsem nechtěla říct, já jsem chtěla jenom říct, že prostě tam, že tam odchytili, nebo respektive na sociálních sítích se objevilo, jak dvě sestry tancovaly, křepčily na hrobě svého otce.
Takže, no, tak je zabásli a hrozí jim 3 až 6 let za znesvěcení hrobu. No, ale tak jako vidíš, jako oni si prostě užívají, ono jim to nedochází, jako tady ti lidé, kteří se s tou válkou přímo nesetkají, tak jako ještě furt žijí někde v nějakém obláčku a užívají si, anebo odjedou do světa, do Irska, panečku, to jsem viděla, jak se tam žijou, jako utrácejí, že jo, jsou normálně vysmátý a tam ty chlapy, ty vojáci tam umírají, no to je něco děsného. No teď přece tam mnozí říkají, že ta válka je pro chudé, že jo, takže... No, každá válka. No jasně, vždycky byla. Ano. Vždycky byla. Jenom chudí lidi. Ale my to podporujeme ještě. Já jsem se dozvěděla, že teda paní Černochová na nějakém neformálním setkání ve Španělsku, jo, ministrů nebo co to bylo, tak tam přislíbila, že dodáme na Ukrajinu vrtulníky. A tak jsem se říkala, my máme nějaké vrtulníky, a nebo je teprve musíme koupit a pak je tam poslat. No a tak to jako, no, to mě překvapilo. Že máme tolik vrtulníků. No, to si někdo hraje na účet obyčejných lidí na frajera, jo? Platí účet, ale bohužel ne svými penězi. Hmm. Ale pan Orbán prohlásil, že kdyby vlastně byl prezident, ano. Trump, tak by tohleto se vůbec nedělo. Já teda fandím jak Orbánovi, tak Trumpovi, a budou příští rok volby. Co myslíš? Jako já... Doufám, že bude Trump, ale protože vím, že jak to zlo je strašně silný, že oni se budou bránit zuby nechtě. Když se podívej na náš šéf, oni chtějí, aby byla poštovní volba, aby mohli lidi poslat. No jasně, volba. Ano, čili, je to protizákonný. Je to protizákonný, protože tady při té korespondenční volbě není zaručeno, že ten dotyčný to udělal naprosto to rozhodnutí někde za plentou, jo, a nebyl ovlivňovaný, takže jako to je v rozporu se zákonem, toho, co tady chtěla, je to levárna, že je to... Hlavně, že jestli vůbec ten hlas taky dojde. Jo, no, ale hlavně je to podvod, teda v každém případě je to podvod, ale... Nesmysl. No tak když teďka... V Americe se tam podvádí, oni totiž, přece pamatujete se, jak byly, když byly ty volby, tak oni se strašně divili, že mají Američané ukazovat ID, jako čili občanky, když jdou k volbám. To byl pro ně strašný jako problém ukazovat občanský průkaz. U nás to je normální, samozřejmě, že aby aspoň ty hlasy jako seděly, jo? No jasně. Když už teda nesedějí potom ta jména těch kandidátů, co jsme volili. A právě někde jsem slyšela, že někdo opravdu říkal, běžte volit až v neděli, protože neví se, co se děje o půlnoci. Já teda zase takový paranoik nejsem, ale říkám si, přece jenom by se to tak nějak dalo hlídat, ale stejně, jakmile se to naťuká do systému, tak je to všechno strašné. No. Ono je to tak, že vlastně každé jméno se odškrtává na seznamech, který dostane každý člen volební komise, a ten počet těch, kteří, to se na těch listinách se to sčítá, a celkový počet musí souhlasit s počtem hlasů, které jsou ve volební urně. Ano. V případě, že k tomu nedojde, no tak je problém. Jo. Ale... Takže takhle, jo, to se dá... A to se řeší pak jak teda? Jak se to potom řeší? No to je otázka. No tak já jsem se s tím nesetkala, ale jako asi je to problém, a nevím, jak by se to řešilo. Nám to teda sedlo vždycky. Byly tam teda nějaké hlasy neplatné a tak dále, ano. Ale jako je to tak, že to tam klidně může někdo nějaké ty hlasy třeba hodit, já nevím, dvojitě, ale je to složitější. Oni to tam hází vlastně v obálce. Ano. Takže nejdřív sečteme obálky. Ano, ty obálky se taky evidujou, samozřejmě. Ty musí sedět. Ano.
Jakmile se dějí obálky, tak hele, totiž já tam můžu přijít a nedat do obálky vůbec nic a jiný tam zase může do obálky dát pět listů. Jasně, prostě ne, to bylo jenom k tomu, že ten počet teda musí takhle... Právě. Ano, ale přesně tak, jsou vydané obálky, které jsou evidované, jo, počet hlasů, který je zapsaný teda na těch listinách a to všechno musí sedět. Není to proto taky to sčítání, že jo, než se to odnese zase té sčítací komise a tak dále, tak to chvilku trvá podle toho, jak ten obvod je velký, je to zodpovědný. No a proto myslím, že v každé komisi by měla každá ta strana, hlavně teda vlastenecká strana, že by tam měla mít své zástupce, kteří si to pohlídají, že tam nikdo nebude potom při tom sčítání mít tušku, jo, nebo... Jo, aby nemohl někde udělat, prostě zlikvidovat ten, zneplatnit ten volební lístek a tak dále. Jo, ale to prostě je to potřeba domluvit se tak a teďka teda jdeme sčítat, žádná tuška nic, jo, a jde se sčítat. A když se to dá ale do počítačů, když se to dá do systému, co se s tím děje pak? To totiž nějaký dobrý, jako, jo? No, mělo by to, může někdo, mělo tak, by to sedět, podvít. Ale je pravda, že už tam dál teda není občanská kontrola. Tady je občanská kontrola, jo? Ale tam dál prostě by, mělo by to sednout. Já si myslím, že spíš tam hrajou potom takový ty hlasy, já nevím, které přicházejí ze zahraničí. A další nástroj je to korespondenční hlasování. Podívejme se do Rakouska, tam byly volby zrušené, musely se opakovat právě, protože ty počty tam neseděly těch korespondenčních hlasů. Takže je jasný, že tady v tom, proto to taky chtějí prosadit, že jo. To je ten důvod, proč tak na to tlačej, protože tady se dají dělat ty největší levárny s větším počtem hlasů. No, jo, ale... jako když se někde někdo sekne o jeden, o dva hlasy, to vůbec nehraje v tom celkovém počtu jako roli. Ale je potřeba, že jo, jako těch hlasů tam dostat víc. No podívej se v té Americe, kdy tam volili i mumie. Právě, přesně. A nebo naopak našli třeba ve Škarpě, já nevím, 150 hlasů, jo? No jasně. No, a tak paní, hele, když byly volby ve Francii, Marine Le Pen, tak tam taky spoustu hlasů jí nechali propadnout, jo? Mm-hmm. Jako zničili, potrhali a tak dál. No, tady to je ono, tady se to musí hlídat, jo? Když se to vysype z těch uren, tak ten moment prostě se to musí hlídat. Já bych k tomu dodal jenom jednu věc. Proto říkám, že by tam měli ty vlastenecké síly mít vždycky Určitě. Toho svého zástupce, který tady na to dohlídne. Já, co jsem byla u voleb, tak jsme nikdy teda žádný problém neměli. Jo, vždycky teda se to sečetlo, prostě bylo to v pořádku a sedlo to. Ale jako je to o lidech. Jo, je to o lidech. Prostě, aby taky nedělali chyby ty v té volební komisi, aby to pečlivě všechno zapisovali, protože vakliže by tam byl nějaký lajdák, nebo tak to fakt může hodně zkomplikovat potom to počítání celkový a tak dále. No, takže asi takhle. Já bych jenom řekl jenom k tomu, že ty jsi byla už ve volební komisi xkrát, vysíláš tady v rádiu a podobně, když se takhle někdo ptá, a co vy byli jste a tak dále, no samozřejmě, že svobodné rádio se tohle účastnilo těch kontrol, ale já si myslím, že toho děláme dost taky, pak je potřeba, aby ti, kteří nás poslouchají, tak byli v těch komisích, když mají tu možnost. No pak, že jo, to jsou pátky, to jsou dva dny, pátek, sobota, jo, teď si vem prezidentská volba, která se pak po 14 dnech zase znova opakuje a já pak vlastně v ten pátek jsem vysílala s Monikou, měli jsme pořady, takže v těch posledních asi dvou volbách už jsem teda v těch volebních komisích nebyla, přenechala jsem to mladším jiným osobám, ať si třeba přivydělají, ale říkám, měla jsem jinou náplň, tak Ale zkrátila. Zase ty jsi řekla krásnou větu, pedofil má děti rád. A to opravdu je docela tragédie, protože naše soudnictví se nyní stává jejich zastáncem, těch pedofilů. Prostě ho pustějí na podmínku jenom tak, teda zaplatil těm dětem v tom konkrétním případě 25 až 35 tisíc jako odstupný.
ale přece jenom se mi to zdá docela jako nefér, když tadyhle Tomáš Čermák, Bůh ví, kde teďka je, u koho teďka přespává, mě by to opravdu zajímalo, kde ten kluk jako skončí, jestli teda utekl za kopečky nebo ne, tak no, ten dostane 5,5 a tenhle ten jde domů na podmínku. Jak je tohle možný? Když se hrůza, člověk se při každý takovýhle věci, a těch je každý den, každý den je plno těchto těch věcí, každý den se ptáme, jak je to možný, jak je možný, že pedofila pustí, jak je možný, že dáme 100 miliard Ukrajině, jak jsou tyhle věci možný. A úplně někdy si je člověk takový zoufalej, ale právě co pak asi dělá ten Tomáš Čermák? To myslíš, je venku, mimo republiku, nebo... No, ale já ještě bych se vrátila, než probereme Čermáka, tak bych se vrátila k tomu, jak jsi mluvila o těch pedofilech. Mám tady takovou teda otřesnou zprávu. Prodej ukrajinských dětí zažívá boom na darknetu, orientovaném na západní trh. Evropští zvrhlíci si můžou za 15 000 eur koupit dítě. Objevují se také inzeráty s nabídkou 7letých dětí na orgány. To je úplně něco neskutečného. Jako to by člověk zvracel, kam společnost dospěla. Tohle to jsme chtěli, tohle to jako přijde lidem normální, to už jsou tak otupělí, to už jsou tak odličtění, že to s nimi nehne takovýhle věci, že to berou prostě tady jako normu a to je přeci něco strašného. Ale tak jako ten svět, jako kam se, to říkala moje babička, vždycky, kam se ten svět řítí? No kdyby viděla tohle, tak já myslím, že asi by to vůbec nepřežila. Jo. Fakt, ale jako to... hruza, že totiž nejenom lidi, ale že to dělají lékaři, protože někdo to musí, že jo, odborně vyjmout ten orgán a dát nějakému jinému někomu. A takže víš, že v podstatě pak, když jde třeba o srdce, anebo o jiný takový důležitý orgány životně, takže vlastně to jedno dítě zabíjíš, jo? Pak, když teda, jestli jde o ledviny, no, tak... To strašný. A teď chytili nějakýho zvrhlíka někde, ano, který... Na Slovensku. Ano, který jako přímo teda tady, jako tady s těma dětma, s těma živýma dětma obchodoval, s živýma dětma na orgány. No jo, to jsou živý orgány, že se to nepoveze v krabici, že? No. Protože proto je to čerstvý zboží a vůbec jako ten biznis s těma dětma, ať je to teda jako sex trafficking, nebo teda dětská práce, a nebo teda pro pedofily, nebo na orgány. Na krev, že jo? Jako, ano. Adrenochrom, který se získává z krve plně maximálně vystrašených, vystresovaných dětí, a který potom se používá na omlazení organismu. A jsou herečky, to už jsem o tom mluvila, Celine Dion prý údajně tomu propadla a další, Sandra Bullock, o tom psali turecké noviny, kde s ní byl rozhovor, kdy ona teda se přiznala k tomu, že nějaké přípravky jako používá, ale to jako to říkala o těch dětech, no to je hodně daleko, jako tak rozumíš, jo. Teď ji všichni chválili, zrovna teda konkrétně Sandru Bullock, jak velmi dobře vypadá ve svých 60 letech a na 30 a tak dále. No tak jako to, jako někdo zaplatil krví. No, ale je zajímavý, že to zní tak surrealisticky. A přitom je to pravděpodobně se vší určitostí teda asi pravda. Jo? Je to vůbec takovýhleho něco možný, že někdo takhle vystraší děti? Umíš si to představit jako v praxi, že máš někde v nějakých těch tunelech stovky, desítky dětí a teď je tam všechny strašíš, bereš jim krev. No to musí být normálně ten nejhorší horor, jaký jako si kdo může představit. Reálný. No my jsme v satanské společnosti, kde satanismus potřel křesťanství. Já tady mám jenom takový pár řádků, že je to ze slovenštiny. V první řadě bylo třeba zbavit se Boha a nahradit ho heslem nové podoby satanistické internacionály. A sice, když Bůh neexistuje,
Je všechno dovolené, jste svobodní. Nové náboženství, které přichází a vládne světu, je postavené na zničení všech lidských přirozeností, etosu, práv a svobod, ve jménu nařízení nejvyšší autority, kterou je svatá věda. Politici už vůbec existovat nebudou. Její zvěstovatelé hlásí evangelia o tom, že už nebudete nic vlastnit a budete šťastní, pokud přijmete nařízení, stejné jako bylo v pandemickém koronanacismu. Vlády nebudou existovat a bude vyvolán chaos a ztráta identity. Existovat bude pořádek zaručený podvoleným se podmínkám, které určí nařízení nejvyšší globální autority tak, jako ve éře fiktivní pandemie. Já už to tady skončím, ale myslím, že to bylo přesně to, co já jsem chtěla říct. Lidé odvrhli Boha a připadají si svobodní, ale každá svoboda má nějaké hranice. A kdo ty hranice nastaví? Evropské hodnoty budou nastavovat? Nebo kdo bude nastavovat ty hranice? A to je právě ten problém. Jo? Všichni se cítí být tak úžasně svobodní. Ale omezovat druhé, to jako ano. Ale každý se cítí být velmi důležitým. Každý má tu správnou pravdu. A málo pokory je v lidech. Tak to asi je všechno, co jsem k tomu chtěla říct. Dobře, by jenom v lidech, ty lidi dobře, ale hlavně politici, ti nemají vůbec žádnou pokoru, nepracují pro svůj národ, opovrhují národ, nevím, to prostě horor. Ty jsi to řekla velmi dobře, jo? To nejsou lidé, to jsou politici. Tak, já bych tomu řekl zásadní věc. Politiky si volí lidé. No a máme... Náš národ má takovou vládu, jakou si zaslouží, protože to nepřišli ty politici jenom tak nějak z Marsu. Ne, to si zvolili lidé. Jo, a nejhorší je, že spousta lidí, kteří prostě vědí, jaká je situace, tak nevolí odpovědně a pak se diví, že zase to spadne té pětikolce. Bohužel, národ si prostě zvolil a takhle to má. Ale Jani, to je přesně teďka vidět s těmi důchodci. Mnoho z nich volilo Petra Pavla, protože ženský, no on je to takový pěkný chlap, tak mu dáme mu hlas, my volíme Petra Pavla, jo. Víš co, nikdo ho neznal, nikdo neznal tu jeho, co je pod skořápkou, jak je to schnilý, to se přihlíželo, takže co jako ti důchodci, kteří volili Petra Pavla a teďka jsou znejistěni právě tím třeba tím jeho přístupem k důchodům. No tak co k tomu? Jako, měli by se omluvit? Ne, víš, co je hrozný? Oni totiž, ta propaganda, to je něco jako Goebbelsova propaganda. Ty umějí tak lhát, umějí si tak vymýšlet, umějí udělat z debila úplnýho génia, přesně z Fialy, jakou on prošel proměnou, všimla jsi, když vypadal dříve úplně jako imbecil. Jak prasátko. Najedu, jako prasátko, oni mu snad srovnali zuby, já nevím co všecko, vlasy, blabla, brejle, všecko prostě změnili a z takového imbecila najednou, jako když se na něj koukneš, tak by možná tamhle v mlze v dálce mohl být jako normální člověk. Jo? A to stejný, takhle stejně nám nalhali, Ano, Petru Pavlovi, ale hlavně spousta lidí najednou říkal, no tak je komunista, no tak to nevadí. Najednou ním nevadí, že je to komunista. Ano, on si to odpracoval, Jani, jsem se dočetla. Ano. No to je strašný, jako jak on si to odpracoval. Může mi někdo říct, kde pracoval, někde v dolech Uranových, nebo kde? Ne, no, pracoval si to v NATO, ale ještě k tomu Fialovi, jenom k tomu samozřejmě, že tam jsou vizážisté a No,
ano, estetičtí poradci, lékaři a ty se podívej na tu jeho transplantovanou patku na hlavě, kterou, že jo, tam se dají štěpy z vlasů, které máš vzadu u krku. Všimněte, že plešouni vždycky tam mají vzadu, prostě jako ty vlasy tam rostou, takže tady ty kořínky vlastně se jako nadělejí a pak se sázejí jako stromečky, jo, hezky jim to tam nasázejí do té pokožky, no a pak se musí čekat, co se uchytí anebo neuchytí, když se to udělá dobře, tak podívej se Elton John, jak je vlasatej, a byl to taky prostě jako člověk, který neměl žádný vlasy, a to je úplně stejný případ teda toho Fialy, ale co je potřeba? Ten člověk nesmí se vystavovat úpalu, jo. Když to má takhle natransplantované, tak aby chce to nějakou dobu, že jo, než se to pořádně uchytí a tak dále, začne to růst, tak se tomu, tak se musí ten porost vlasovej, ne travní, ale ten porost se musí chránit. No a když třeba v Pravčické bráně je nějaký požár a tak dále a pan premiér se rozhodne, že se půjde podívat na tady ten požár, no doufejme, že už tady žádný letos nebude, tak tohle to bylo děsné, no tak musí mít co? Čepici. Musí mít slunečník. Nebo slunečník. A oni mu dali, jo, slunečník. A když se podíváš na fotky, jak kráčí, jo, tady nějakou cestou tam mezi těma skálama, tak má takový bílej slunečníček, aby to odráželo ty UV paprsky, jo, aby nemohli proniknout na jeho transplantovaný vlasový porost a aby mu náhodou nevypadal a aby ta patka byla vždycky řádně uhlazená. Jako kdyby na tom právě stálo všechno. No, ale on to potřebuje. Rozumíš, se podívej, on se úplně klepe, aby byl prostě tak ten správný jako hezounek, aby měl ten, protože tomu poradci poradili, samozřejmě, tak on to musí dodržovat, no, tak asi k tomu porostu je to, a to v mé straně všechno. Tihleti, jakože Petr Pavel a tenhle ten druhej, tam jde o to, že podvodem se dostali vlastně a lžema, všichni lhali, ať to byli Piráti lhali, ODS, jo. No prostě všichni vlastně se dostali k moci, nebo dostali k těm hlasům svých voličů podvodem a lžemi. A teď problém je ten, i když my víme, že oni lhali, a oni vědí, že my víme, že oni lhali, tak přesto se nedá nic dělat. Prostě není tu zákon, aby se řeklo, podívejte, vy jste měli v plánu to, a v podstatě v 90% těch vašich slibů jste lhali. Ano, a vy musíte jít pryč. Jak to, víš, co by bylo fajn, kdyby tu byl takovýhle zákon, že ten politik jakmile nebude plnit, jako de facto, protože tohle to je de facto, on milionkrát řekl, nebudeme zvedat daně, ať ty to řekl mnohokrát. Ano. To si pamatuješ. A teď by se přišlo a řeklo se, podívejte, vyzvedáte tyhle daně, tam ty daně, tohle daně, tamhle. A tak by se muselo za ním přece moc přijít a říct, soudruzi, vy tady lžete, vy jste nesplnili z toho všeho, co jste slíbili, tak po takových 3 měsících, nebo po půl rok, maximálně půl rok, aby měli na to. Nesplnili jste nic a celou dobu jste vlastně lhali. Tak teď už ale musíte odejít. Škoda, že nic takového neexistuje, že takovýhle zákon není. No, on by byl, kdyby u vlády, ve vládě, nebo u moci byla SPD, která má ve svém programu odvolatelnost politiků. Tak, ale to je bohužel prostě spoustě jako voličů, kteří jsou vlastenci, tak jim je to málo. No, oni to ani možná ani nevědí, že oni se vždycky chytějí něčeho, na tom bazíru naprosto nesmyslně, ale tady je člověk, který je schopný na rozdíl od těch všech v ostatních, je schopný se dostat do parlamentu, mluvím o Tomiovi Okamurovi,
má nejlepší program, nám je vyčítáno, jako že jsme, nebo o nás označuje, jako že jsme Rádio SPD, nejsme, ale určitě teda vždycky budu stát, a to říkám pořád, za programem, který oni mají. Určitě, já vlastně taky, když se podívám na program, já jsem si zvolila SPD podle programu. No, to vlastně seš ale jedna z mála. Ne, že podle, že by to byl jako Tomio, nebo že prostě nám bylo jasný, mému synovi a mně, nechce ilegální migraci, kvůli tomu jsem já šla tenkrát na ulici a nechce, co to ještě nechce, jo, vystoupit z EU, nebo aspoň referendum o vystupu a tyhle ty věci, prostě tyhle ty, a to je moje parketa a proto si říkám, tady nikdo jiný takovej není. A důsledný v tom, protože ano. On říká pořád to stejný, nemění, nelže. Mm-hmm. Takže pro mě je vlastně taky on jediná volba. Hmm. I když samozřejmě, jak oni říkají, co udělal, nic neudělal, to mě je jedno, co udělal nebo neudělal, protože já jsem, jak se tomu říká, umím dělat kompromisy. Jo, no tak jasně. To je důležitý. Ano, jako člověk musí si to vždycky spočítat a chovat se racionálně, pragmaticky, to je ono, co říkáš, chovat se pragmaticky. Takže když si někdo začne pomlouvat Maříkovou, nebo někoho tamhle, tohle a tamten, no fajn, no tak co, a co jako, a co ty ostatní, máte tu nějaký... tu jinou možnost? Nemáme tu jinou možnost. Ano, ale ty lidi nemají argumenty. Ani jediný, ani co se zanehet vejde. Jo? Oni ti řeknou, oni lžou. Nebo tohle, neřeknou ti. Nikdy ti neřeknou, kde, přesně v čem. Jo? To je totiž hrozně jednoduchý, někoho poplivat a mít pocity a na tom stavět na politiku na pocitech, no tak to jako tu jdeme teda, víte kam. A víš, co je hrozný potom, že oni se vrhají potom k jednomu, k druhému. Nejdřív to byl ten Volný, který tam teda, to podle mě není politik, jo, takhle se politik nechová, i když jako říkali, já mě zachránil táhle, on nás zachraňoval, ano, ale takhle bohužel to není politik. Reichl, to je, Reichl prostě ne. A teď těch stran, těch hlasů, co zase se chystá, že se proserou, jo? No, a zase další. Hele, Jani, tohle bychom mohli i dát jako téma třeba pro naše posluchače, když budou chtít, 16. má být demonstrace. To bude to venčení takový, to ne? Tak jdou-li nebo nejdou-li, to by mě zajímalo. A mohli bychom si to potom dát po přestávce, teď si dáme trošku vodych a potom hned se spojíme zase zpátky. Martine, kolik je to? Dáme si tam Janu Ingrid Ruškovou, jako obvykle, a dáme si ještě jednu písničku od Ortelu. Dobře, tak jo, tak za chvilku jsme zpátky. Dobrý, zatím. Zatím. Pekárko, prosím tě, upleť svetr. Tak jak jsi v rádiu říkala, taky by měl něco uplést Petr. No jasně, že Petr Fiala. Představ si, pekárko, jak v EU budou kulit oči, až jim to ukážeš, jak se štrikuje, a už to vidím, jak se vláda kolem tebe točí. Oh yeah, oh yeah. Pekárko, prosím tě, upleť svetr, ať se tu společně ohřejem. Každý pak uplete kilometr. Hladce a obrace, norský vzor jehlice, bude svetrů lavina, jen ať se ohřejem a porazíme Putina. A teď všichni pěkně se mnou. Pekárko, prosím tě, upleť svetr, tak jak jsi v rádiu říkala, taky by měl něco uplést Petr. No jasně, že Petr Fiala. Představ
Představ si, pekárko, jak v EU budou kulit oči, až jim to ukážeš, jak se štrikuje, a už to vidím, jak se vláda kolem tebe točí. Oh yeah, oh yeah. Pekárko, prosím tě, upleť svetr, ať se tu společně ohřejem. Každý pak uplete kilometr, hladce a obrace, norský vzor jehlice, bude svetrů lavina, jen ať se ohřejem a porazíme Putina. No, tak co, pekarko, OK? Je to tu zase, máme cenzorový prase. Ten, kdo nemá správnej názor, bude opět končit v base. Víra je ve státní kase, přesto věrně daný trase. Budou svorně pochodovat vládní loutky v plný kráse. Občany mají na vocase, ustala u zadku zdá se. A tak než si pro mě přijdou, zpívám si tu na terase. Hej! Tady zase mlčení, skřípění zubů. A kdo mimo hnese, tak ten dostane přes hubu. Takže vítej v novým světě s uniformou v lídný tváře. Demokraticky tě sejmou, směle označí za lháře. Ještě bude jim i tleskat porobený lito český. Ze strachu, co bude dneska, možno koupit za groš mrzký. Hej! Tam, kam chtěli držet krok a svoje huby, tak sedíte na prdeli při poslechu týhle hudby. K těmu zpívat sletný fráze, když tak nízký půdy stačí. Na jízdenku v horský dráze, kde nás dobrý bydlo tlačí. Zbytečně se srocujeme, dobře, bohužel už bylo. Navzájem si děkujeme, že je v Česku prázdný silo. Hej!
Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou s Janou Hruškovou. Ano, hezký večer. Tak já tě také zdravím a můžeme pokračovat v těch tématech, o kterých jsme mluvili, a které jsme třeba úplně nedomluvili. Co to vlastně bylo? Ne? Byl to ten pan Tušo, takže je potřeba trošku se to k tomu vlastně bavili jsme postojů. Se o Čermákovi. To taky. No. Ano. Ale těsně, než jsme skončili tu pauzu, před pauzou, nějak o volbách, jestli půjdou. Ne, to mělo být téma pro druhou polovinu pořadu pro naše posluchače, kdy jsem se ptala, jestli půjdou, či nepůjdou-li 16. září podpořit vlastně pana Reichla, ten to organizuje tedy. A proč? Co si od toho slibují? Pro. No, ale hlavně já si myslím, proč? Že pak, když tam půjdou, tak určitě jich spousta jde a spousta má takovou jako krásnou myšlenku, že je to pro věc, že ale to, já si myslím, že to je pro pana Reichla. No, že je potřeba ukázat nějakou soudržnost a sílu a odpor vládě Petra Fialy a s tím já bych souhlasila, tohle to je samozřejmě jako ten pocit je asi správně, no že jo. Lidé chtějí se projevit, nic totiž jiného tady takového razantního není, takže se to dá tady z toho hlediska chápat. Na druhou stranu je fakt, že je upozorňuji, že by neměli mít žádné nášivky a nechtěli by sundávat prapory modrožluté, aby náhodou potom nedostali zákaz chodit jako do Prahy, jo, a nebo aby neměli opletačky s policií. Tak to jako bych upozornila, protože víme, že teda pan Reichl si A jeho parta, to je taky, ano. To jsou všechno takový vykukové, mě se strašně ten člověk nelíbí. Takže to je jenom tak na okraj toho, jo, podívej se do příčov, o kterých mluvil Vladimír v pořadu před námi, co jsem teda zaslechla, tak naprosto s ním souhlasím, tak tam také lidé chodili a pak, když jsme my s nima mluvili, takže my jsme tam šli, protože jsme se chtěli vidět vlastně s vlastencema. My jsme ani neposlouchali, co tam v těch panelech bylo, jako nám se to i třeba, co jsme zaslechli, vůbec nelíbilo. Tam mluvil pan Vlk, tam mluvil ze Slobodného vysílača a to, jako my jsme ho tady zažili v takovém pořadu, kdy on teda obhajoval Bohuslava Sobotku takovým způsobem, to teda, jestli jako někdo máte zájem, tak se my jsme to teda reprízovali, protože říkám, Martine, dej to tam jako reprízu, ať lidé vědí, s kým mají tu čest, to je člověk prostě, který se s Vladimírem pohádal kvůli Bohuslavu Sobotkovi, jo, jako to dělá dobře ten Bohuslav Sobotka a tohle, no takže jako lidé, kteří mají takovéhle kritické myšlení, jo, hlavně jak se jim hodí zrovna, tak jako oni se strašně rádi poslouchají a umějí mluvit, jsou to dobří rétoři, ale jako ten, víš, ta pachuť. Já musím, jo, no, musím, tam teda je fuj. Musím do toho vstoupit, já jsem také poslouchal. Já neposlouchal jsem jenom naší vlnu, ale poslouchal jsem také u Jany na streamu a musím pochválit, že teda skutečně se jí to podařilo, že jsem se letos dozvěděl, já to tady ocitu trošku mírně a potom okomentuji. Nicméně vy máte teďka tady prim, takže můžete ještě k tomu. Ale já nevím, co myslíš. Nevím, já co jenom tady, myslíš. já jsem měl možnost si... Ne, my jsme samozřejmě potřebujeme být ve obraze, že jo, tak jako sledujeme různé portály, YouTube a tak dále, takže jsme si tě včera poslechli, tak o tom mluví Martin. Ale já jsem ještě chtěla možná k tomu panu Čermákovi, já jsem viděla, včera to myslím bylo na Seznamu, takovou, jako že si z něj dělal legraci, že teda vízum do československého pasu nedostane, takže nemůže asi odletět, nebo letenku, že mu dají, no takhle dělali si z něj srandu. My nevíme samozřejmě, kde ten člověk je. Jako dostat flaster 5,5 roku, protože de facto se vyjádřil nějak ke covidu. Já jsem viděla i tak, jako si stěžoval ten pan Kubek, jo, že ho obtěžovali. Viděla jsem to, když tam byli nějak. Pan Kubek byl vyložený ve okně, jako
jako sekaná a oni tam na něco pokřikovali, no prostě nic, jako vůbec no, nic to nebylo. Člověk, který pracuje jako venku pro lidi, tak bohužel tohle to musí poníst, takovýhle věci, že ano, musí to uníst, jasně. Všem se nelíbí to, co oni dělají, tak s tím oni musí počítat, že prostě to není zdravý, to, co oni dělají. Já myslím, že vůbec tady za tou kauzu může hlavně mainstream, který to všechno teda nafouknul, jo. Oni se chovají na bubře, ale oni jsou ti, kteří tady dělají politiku a prostě určují směr a čí jsou média, my víme, jo, tak jsou tam lidé, kteří mají hypotéky, třeba spadají zrovna do toho hypotečního dluhu, takže budou psát cokoliv, aby si udrželi svůj životní úroveň a neměli problémy, že jo, tak jsou to jenom lidé a o tom to je, tady prostě jsou ukorupčení novináři a nejsou ale jenom novináři tady ukorupčení, ale jsou tady ukorupčení i vlastenci a to je daleko horší, protože já myslím, že asi skutečným vlastencem je člověk, který je nezávislý, není vydíratelný ekonomicky, není vydíratelný i jiným způsobem. A takový člověk potom může razit teda nějakou tu svoji vizi a nemusí se bát o to, že přijde o práci. Jo? Prostě jsou to lidé, kteří jsou svým způsobem zajištění, tak ti potom mohou dělat nezávislou politiku. Ale ten systém moc dobře já ví, bych do toho že vstoupil. Jako lidé jsou vydíratelní a hlavně ekonomicky. Já bych do toho vstoupil, protože já sice chápu, že si pan Tušil a jeho známý, že vlastně je naštvaný a tak dále. Nicméně já chápu samozřejmě, že vidí vyjádření nějakou svoji nevůli, ale měli by si uvědomit prostě určitý nějaký, že ta, nějakou věc, že vlastně by ta forma, ty nevůle měla být nějaká kultivovanější, protože mainstream na to čeká a mainstream taky chce, aby když se něco děje, abyste se vyjadřovali, oni z vás udělají totální idioty, vyseknou prostě všechny věty, nakonec vám dají půl větu a nejlepší obrana je prostě se s nima vůbec nebavit, protože oni potom jsou s rozumem v koncích. Jo? Takže to je taková moje rada, když teda někdo už se chce vyjádřit, tak by se měl vyjádřit kultivovaně, protože tím pádem jim vyrazí zbraň z ruky. Martine, když chceš na někoho najít, jako jak se říká, když chceš psa býti, ano, to si, ano, to je tak pravda. Tak se vždycky hůl a najdeš, ano. Takže o tom to je a to je tady ten případ, že a oni jsou takový ten explicitní prostě. Na druhou stranu můžeme případ, si třeba To je na objednávku všechno tohleto. No a že exemplární. Exemplární případ. A že pan Čermák nechtěl nastoupit jo, na takovýhle flaster, oni by mu určitě to snížili potom, ale i tak, že tak jako, já se mu nedivím. Už jo. Z principu, ano. Nechce nedivím se mu. Jo. Hele, když slyšíš, že oni pustí vraha Roma, tak jako si řekneš, co já tam mám co dělat? No, tak jako ty rozhodnutí toho soudce nejsou nezávislí, ale ty vlastně rozhodujou na bázi ideologické a to je ten problém, tak by soudnictví nemělo vůbec pracovat. A tak jako říkám, no, nedivím se panu Čermákovi, a tak jako jsou země, kam se prostě asi útes dá, tak tady takovéhle případy tady byly za první světové války, za druhé světové války, se podívej, kolik lidí uteklo třeba do Ruska, jo. To jako, já nevím, kde pan Čermák je, určitě tam asi není, protože se tam nedostane, ale vím, že teda za ty druhé světové války, že za okupace utíkali hodně lidé do Ruska, vytvářeli tam vlastně československé sbory, že jo, tehdy armádu. Můj dědeček byl legionář. Tak a byl legionář, ale ještě já si myslím, že proč by se tam nemohl dostat, když pojede vlakem, když určitě po něm možná bylo celostátní pátrání, no tak pojede na záchodku, když Schengen je otevřený, takže se dostane přes veškeré hranice do Německa, do tamhle, kamkoliv, po celé Evropě si může jezdit jak chce, protože není po něm Interpolem. Tohleto nějaké pátrání, jakmile se dostane do Rakouska, do Maďarska, do Jugoslávie, do Německa,
do Polska, je to volný člověk. Hele. A já mu to docela jako, nevím, no. Svět je velký. Právě. Jo, už se sem ale pravděpodobně nesmí vracet. Pak, když nechce jít sedět, tak se sem nesmí vracet. Doufám, že s tím počítal. No, no, tak jako... Má on rodinu nějakou? Nevím, nevím, vůbec, já nic, nevím no. o tom, ale... Já taky nic nevím. Je to ostuda teda našeho soudnictví. No, to tak teda ti takhle... řeknu. No, takže, tak asi bychom to takhle uzavřeli. Ještě my jsme se bavili o té Africe, tak hrozně jako rychle tam řeknu to, že já takhle v pátek vždycky mívám s Monikou Piloni pořady o Itálii. Zítra to Monika bude zvládat, nebo tady jsou domluvený s Martinem, ale my jsme vždycky mluvili teda o Giorgia Meloni, která je premiérkou v Itálii, o tom, že je to vlastně členka Aspen Institutu. Dneska v televizním vysílání ona vzala fotku malého dětského otroka v Burkině Faso. Burkina Faso, tam jsou velká naleziště zlata, zrovna tak jako jsou v Nigeru. A přitom jsou tam strašně chudí lidé, jsou tam dětští otroci. To je, o tom jsme tady nemluvili dneska, ale to je vážný problém v Africe, kdy opravdu malé děti otročí ve zlatých dolech a v dolech s kobaltem a tak dále. Jo, a korporace na tom vydělávají. A ona ukázala to dítě a řekla, že tohle dítě, které brázdí zlaté doly v Burkině Faso, je to jedna z nejchudějších zemí světa. Francouzsko pro, teda Francie pro Burkinu Faso tiskne koloniální peníze a to jsou ty franky, jak jsem o nich mluvila, ty středoafrické franky, pro Burkinu Faso, která je plná zlata s vykřičníkem. A na oplátku Francie požaduje 50% místního exportu, který je uložený v trezorech francouzské státní banky. Téměř všechno zlato, které tohle dítě, ukazuje ho, vydoluje v hlubokém dole, jde do francouzského státu. Řešením problému teda není tahat Afričany do Evropy, ale zbavit Afriku části Evropanů, kteří z toho profitují, a nechat Africe to, co jí patří. Tak ano. To je jenom tak dokreslení. No to je sice hezký. Do Africe. Ona taky, Meloni, říkala před volbama, že bude bojovat proti těm nelegálům a tak dále, že Itálie prostě nemůže přijmout všechny a teďka zase vytahuje fotky. No protože ta situace se tam opravdu vygradovala, a Itálie zavalená, my jsme to minule jsme to tady počítali, a tam bude pomalu 120 tisíc imigrantů za letošní rok příchozích po moře. Takže ano, u toho článku i toho videa jenom Martine ti řeknu ještě poznámka, že Giorgia Meloni měla jednou za rok pravdu, tak to je jenom jako, že tu pravdu jinak nemá. Hlavně, že se taky setkala se Zelenským, že jo, jela za ním do Kyjeva, nebo Buchvíka. Ano, taky to bylo velmi vyčítaný, protože ona se tam s ním objímala, že jo, a líbala a tak dále. No, tak to odsoudili jako Italové velmi, stejně jako odsoudili i to, jak byl oblečený u papeže, jak se choval. Já bych to jenom tam dokončil k těm uprchlíkům. Oni samozřejmě budou něco říkat, jak je to hrozný. Ano, je to hrozný. A bude se to směřovat k tomu, že by se zase měli přijímat ty migranti. To znamená, že když ne Itálie, tak nějaké jiné země. Protože tady spousta Italů na to hraje, že teda když máme ty migranty, tak ne, že by se teda mělo vyřešit situaci u nich doma, ale mělo by se to přerozdělit někam do Evropy. To jsem tady slyšel taky. No jasně, ano, to je pravda, to oni říkají, ale tak tady to je právě jedno z řešení, odstranit tu příčinu a hlavně to třeba teda nabídl Putin na tom africko-ruském summitu, nabídl Afričanům, aby jejich teda inteligence nebo mladí lidé, kteří na to mají, tak aby přišli studovat do Ruska, tam má být nějakých 200
260 tisíc nových studentů, rozšiřují se tam školy a tak dále, protože ano, dokud ti lidé nebudou vzdělaní a budou to vlastně takový domorodci, kteří věří nějakým duchům a tak dále, nebudou mít vzdělání, nebudou umět pracovat, tak... U nás na Karlově univerzitě taky přece studovalo kdysi spoustu Afričanů, potom taky Kuba tady byla, bylo tady spousty těchto lidí a komunisti většinou jim to platili, nebo tady jim to platili jejich země taky, ale všechno se dělalo a teď najednou je všechno pryč a Afrika je tam, kde je a nic, jakoby nic, to je hrozný, jako mě to je... No, jako je to podivný, že tolik Afričanů odešlo z Afriky do Evropy, přitom, kdyby v té Africe byly lepší podmínky, podívejme se třeba na Libii, když tam byl Muhammad Kadáfí, tak oni tam měli takovou životní úroveň, o jaké se nám ani nezdá. To nejsou žádní chudáci. To byli skutečně bohatí lidé, kteří měli úžasné výhody, dostávali, když se brali mladí rodinu, lidé. Studovali taky. Jasně, vždycky prostě, nebo dostali do vínku auto, prostě spoustu výhod, to byla země zaslíbená a nikdo odtamtud neutíkal. Tak, já bych byl proto, aby jsme to uzavřeli a teďka bych dal otázku, jestli teda by nám někdo zavolal, kdo půjde na tu demonstraci toho pana Reichla a co od toho očekává, jaké si myslí, že teda pan Reichl má řešení a já nevím, co tam třeba zažil na té minulé demonstraci, aby jsme to třeba odlehčili, protože my musíme řešit tyhle ty problémy tady u nás, no a mě to teda zajímá, jako všichni teda říkali, dokonce jedna paní, nebudu jmenovat, která k tobě volala, nebo vy jste jí volala, tak my ji známe, tak taky říkala, že půjde a tak dále, takže ale ona chodí všude, ona chodí pořád a všude, jo, my jsme spolu tenkrát začínali, takže ona jenom říká, že jde kamkoliv, to jde, no, navíc to má blízko, že jo, takže to. Ale já si myslím, že pan Reich nějak jsem četla, ale nevím, jestli jsem to četla správně nebo na správném serveru, jestli to bylo jako ověřená zpráva, že trošičku jako ta důvěra v pana Reichla už klesá. A já bych se nedivila, protože to je, ježišmarja, přece člověk má taky tak trošku takový jako... takový jako předtuchu. Intuici, že si říká, ne. A divím se, strašně se divím lidem, kteří poslouchali ty žvásty, ať to byly Piráti, ty předvolební sliby, ty keci, a dokonce i Volnej, ten přece říkal, že bude mít 20%, to jsem se svalila ze židle smíchy, to jsem nemohla, říkám, slyším správně. Čili když tyhle ty keci člověk slyší, ať je to Petr Fiala, ať je to kdo je to, tak přece si můžeš sám intuitivně, jak říkáš, srovnat hlavě, že to jsou keci a nesmysly, nedůvěryhodné věci, nedůvěryhodné lidi, naslibujou kde co a v zápětí ti vrazejí kudlu do zadu. Nejhorší je, já jsem sledoval ten váš stream, sledoval jsem to pozorně a vím, že to bylo včera, 30. a tam byl takový, u vás takový dotaz nebo konstatování na tom streamu, já jsem si to tady trošku popsal, dávej si na ty neřády bacha, tím myslel Svobodné rádio, určitě bych nevěřil Kapalovi a pak tam volal jakýsi pana Amina, jednou jsem psal Kapavkovi a on, že ze sebe dělá mučedníka, tím myslel ten soud, protože pan říkal, že jako to tak jako není takový prostě takový jako... Já se docela divím, že jako má takovýhle názor, nevím, jak k němu přišel, protože já ho neznám, že jo, toho Aminu, ale
Je zvláštní, co všecko lidi, třeba někde něco slyšel, nevím. Hmm. Ne, já mě tam chyběl takový ten... No, to jsou ty pocity, ty emoce, které tam zajel, někdo něco říká, nebo slyšel a podle toho... Je to velmi snadné a hlavně neukotvení lidé, prostě se uchylují třeba k takovýmhle výrazivu, jo, takovýhlemu... On tam zmiňoval, že kolegovi Vladimírovi psal a že ten ho teda odpánkoval, že teda už jako se s ním bavit nebude. Mě by jenom teda zajímalo, když teda má takové výrazy o ten pán, jak asi vypadala ta komunikace a na co se teda ptal. Já nevím, co mu jako chtěl vyčítat vůbec. Nevím. Já jsem potom ještě zaregistroval na tom nějakém chatu, že to tam bylo, ale to jsou takový ty výkřiky, oni něco. Víš co, Martine, to jsou sociální sítě. Já vím, ale... A když se podíváš, jak lidé se tam vyjadřují, tak někteří slušně a to, a někdo prostě se vyjadří tak... Ale kdyby to, když teda někdo, když teda někdo řekne, oni jsou takový, tak by měl taky říct, proč. A jestli teda naše vina je Svobodný rádio, že teda podporujeme SPD, místo toho, aby jsme byli takzvaně anarcho, to znamená pro všechno a vlastně pro nic, no tak já nevím teda. No kdybychom takový byli, tak víš co, to anarcho, jo, ten anarchismus, který já vidím v některých lidech, jo, a to bylo vidět právě před volbami. Jo. To je vlastně to rozhodování se na bázi emocí. Jo. A za chvilku to ty lidi přejde a ty výsledky teď vidíme, že jo, 108 v parlamentu, do prčice práce. No ale jako já to vůbec nevidím do budoucna. Dobře, hele, já bych tady, ty jsi mluvila o Německu. Tam teďka velmi boduje AfD. No, opravdu se začíná probojovávat konstantně, jako furt dopředu, že jo? No, je to už vlastně druhá nejsilnější strana v Německu. Jo, a tady v tom NDR bývalém, tak tam vůbec jako tam jako je nejvíc podporovaná, tam je to jednička, jo, takže ty lidé, oni prostě jsou zklamaný z toho, co se tam děje, z nečinnosti vlády a ještě se podívej na zelený, jaký nesmysly, že jo, to jsou zelení, ještě je tam jedna nějaká strana, který tady prosazují ten Green Deal a ty blbosti hrozný. No a docela zajímavá věc je, tam v Německu založila tehdy Sarah Wagenknechtová stranu Die Linke. Nakonec tam byla teda i s tím svým manželem, s Oskarem Lafontainem a tu stranu držel. Nicméně se tam dostali lidi, kteří jsou taky jako extremističtí levičáci a vlastně od toho původního programu, který tam byl, tak odpadli. A ta Sára Wagenknechtová, která je ale úžasná retorka, možná já nevím, jestli jsi ji někdy slyšela. Já samozřejmě, že ji sleduju velice, úžasná. Velice už tenkrát i dnes. No, ono se jí říká Rudá Sára nebo Stalinová dcera a takovýhle ty řeči. Tak ona odešla s Die Linke a mluví se o tom, že založí novou stranu. A vzhledem tomu, že má obrovskou popularitu v Německu, tak možná v téhle době, že by mohla mít i 15% v případě voleb, jo, zisk. Takže to bude taky velice zajímavý. A když tam máš, tam by byl určitě nějaký průnik tady těch dvou stran AfD i potom třeba té nové strany, té Sary Wagenknechtové, tak tam se rýsuje to, že by mohli udělat nějakou smysluplnou tu koalici. Ale já si myslím, že ona by mohla dokonce být i kancléřka. Mm-hmm. Že ona je tak... sociálně založená, ona je empatická, ona myslí na ty, na ty chudý nebo na obyčejní lidi, aby řekla, a myslí na ten stát. Já myslím, že ona není původem opravdová Němka, myslím, že otec nebo matka byli nějaký Irán, nevím přesně, jo? Že není vyloženě Němka, ale to je úplně jedno,
přesně jako Okamura taky není úplnej Čech a přesto je to jedno, protože oni oba dva myslí na ten národ, na ty lidi a bojujou za ně. Jednou někde seděla a někdo jí hodil dort do obličeje. Jo, opravdu, ano, já si pamatuju něco takového, no, že bylo. Opravdu jako nemá to lehký, protože ti sociálně založený lidi, který nejsou takový svině jako ty ostatní, tak ty si to spoustu posměchu. Ona když někde je v nějaký talk show, jo, tak oni se jí snaží nějak dostat a ona je jako kámen, sedí tam, nerozčiluje se, oni po ní házejí strašný jako urážky až a podceňujou jí evidentně a vysmívají se jí. A ona to všechno spláchne a odpovídá věcně, vyloženě, je to opravdu taková královna teďka těch talk show. Úžasná politička je to, úžasná. Ano, je to opravdu politička jako vycvičená, protože ta musela si toho tolik zažít, že teda nevím, jako co, to musíš prostě mít v sobě. Jo, tohle to, co má ona, to musíš mít v sobě, protože to ona toho musela spolikat strašně moc. Já bych protože do jako toho vstoupil, no, ještě jenom jedna věc. Tady se lidi ptají, jak je to možné, že v Německu to jde a u nás to nejde. Ono totiž taky jde o to, že Němci, byť teda jim to může být tak někdy na škodu, jsou poměrně hrdí a jsou zvyklí na svůj vyšší životní standard a nechtějí si ho nechat vzít. Takže proto prostě se rozhodli, že dají teda Hlas té alternativy zase, AFD. Oni jsou zase velice poslušní. Zase to je na pravda, druhou stranu, to je jo? Pravda. Podívej se na Muty Merklovou, no jo. Jak je zblbla. A já se ještě vrátím k té Sáře Wagenknechtové. Viděla jsem její proslov v Bundestagu, kde teda seděla Merklová. No, Merklová proti ní, to jako to je směšná figura. Já bych to ještě dokončil k tomu o těch Němcích. Oni samozřejmě jsou poslušní, ale má to nějakou hranici a oni si teďka řekli zřejmě dost. My chceme si udržet nějaký ten životní standard a prostě proto podporují alternativu. Zatímco u nás je spousta lidí jako tak, jako sice naštvaných, ale řeknou si, no my se tady uskromníme, my si dáme nějakou tu práci navíc a nemusíme mít tohle. Proč já bych měl tohleto? Německo je prostě kapitalismus non plus ultra. Jo? A teďka, když zjišťujou, že ty jejich fabriky by měly tam končit a že by teda lidi jako vůbec neměli co dělat, ale o ty lidi jim nejde. Jim jde o ten biznis. No jasně. Chtějí udržet, jo. Ano, oni chtějí být vůdčí stát v Evropě. Že a to zase to někam stěhovat, tu fabriku, že to jsou investice, takže se snaží prostě, teda ten Olaf Scholz jim teďka jde na ruku, že teda jim sníží ty daně, že jo, aby mohli dál pokračovat, protože Německo bez toho průmyslu nebude existovat, to prostě přestane existovat. Německo nemá žádný zlato, žádný diamanty, žádnou ropu, žádnou nic nemají, takže oni musí vyrábět, aby vůbec mohli existovat. Ano, je to průmyslový tahoun. Ano, na tom je to založený. Včera, máš pravdu. Včera tady byl pan Štěpán a vykresloval, jaká tady bude situace, jak budeme s prominutím úplně na huntě a člověk by očekával, že to bude mít obrovskou sledovanost a pak obrovskou sledovanost na YouTube, ale místo toho lidi radši poslouchají pořvávače Kollera, který nic neřeší a nic řešit nechce. No, protože už zapomněli, že propagoval tamhle brdský radar, ano. Radar. Ale já ještě chci k tomu Německu říct, prosím tě, máš pravdu o tom, že oni chtěli by být tím tahounem a saský premiér, to jsou vlastně země, že jo, v Německu, tak v téhle země prohlásil, že není nic jednoduššího, než vyřešit tu situaci tak, že se zprovozní, zase znova zprůchodní se Nord Stream a odtud, že to je úplně běžné věc, že se něco poškodí, tak se to spraví a nebyl by problém s plynem a s ropou a prostě ze vším. Jo? Takže už i takovéhle hlasy se v Německu ozývají, jo, já nevím, o nápravě. Jestli,
jestli to je vůbec technicky možný v té hloubce něco opravit. Oni jsou tam, myslím, dokonce jako tři kanály. Jo? A už se na tom pracuje? Dva byly poškozený, ale pozor, ten jeden je tam ještě funkční. Aha. Jo, akorát teda se nepoužívá, ale ten je funkční. A zprovoznění těch dvou, to byl Nord Stream 1 a Nord Stream 2, tak těch dvou větví jako možné je, protože vím, že teda o tom mluvili, jako prezident Putin o tom mluvil, a je to jenom otázka času, že jo, peněz, jo, ale myslím hlavně toho času, protože ten čas nastane, protože vozit zkapalněný plyn od někud z USA, tam si nikdo, třeba asi jako jim nedochází, jak to znečišťuje zbytečně ty oceán, moře, že jo, jako životní prostředí, protože tady ty obrovský tankery se taky potřebují spoustu paliva na to, aby to dopravili do Evropy. Nehledě na to, že to jsme taky viděli, že loď, která nabrala LNG někde v Rusku, americká, udělala takovou otočku krásně v Atlantickém oceánu, jo, takovou kličku, a vracela se do evropských přístavů v západní Evropě. Takže asi tak. Ale jenom... Míše, výborný na tom je to, že máme ten internet a že z nás nebudou dělat voli na věky, ale bohužel existuje spousta lidí, kteří si ta alternativní média nenajdou a důvěřují Primě, Nově, ČT1, důvěřujou jim, a znám lidi, kteří třeba říkají, celá moje rodina na to kouká a já jsem pro ně dezolát a bohužel s tím jako nic nenaděláš a celý rodiny to takhle rozesele, tahle ta politická situace, což je strašná škoda. Já bych ještě jenom dodal k tomu opravě toho potrubí. Ono se to opraví jenom za předpokladu, protože to nebude se na tom podívat ta firma OceanGate, jak jim tam řachla ta ponorka. Tak si myslím, že když to budou dělat nějaký jiný odborníci, tak to skutečně půjde. Ale mimochodem ta firma OceanGate se nechala slyšet, že taky by chtěli dělat nějakou stanici na Venuši jednou. No tak to bude jednou zase mrtvejch, to budeme se divit. Já bych nevlezla ani na jedno, ani na druhý, ale vůbec jako tam by mě nikdo nedostal. Ani do ponorky, ne, to vůbec. No, to je strašný. Tak... Já jsem klaustrofob, jako neuvažuji, ale teď tady o tom adrenalinu, který lidé potřebují, tak jsem byla velmi překvapená. Můj synovec začal skákat, byl nějaký takový ten duel, jako seskok, že jsou dva. Jo, na tom. Yes, tandem. No, v tandemu, tak ano, tandemu. A to mě teda velmi překvapilo, protože i k tomu musí být fakt velká kuráž. Hrozný. Ne, to bych nedávala. Tak si říkám, tak není to žádný posera. Jo. Máme jako 50. Bungee jumping bych taky nedala, ty taky ne. No to bych teda nedala. Ne, to ne. Jako asi by mi nejvíc vadilo to, že když seskočíš a teď jako dobře volný pád, ale potom, dobře, tak jako se říká, lítám, ale potom to lano, že to pruží, taková ta opička na gumě, tam skáč, poskakují nahoru dolů. A hele, to musí být taky pro tu kostru všechno docela dost náročné. To mi neříkej, že to musí opravdu se hodně protáhnout. Teda já musím říct, že otec řipolijského starosty by přece mohl vyprávět, že jo, tenkrát měl takový ten úraz, že jestli to byl bungee jumping, každopádně vrazil vlastně hlavou na zem, jo, a měl teda nějaké zranění. No, tak ono je to taky podle kil, že jo, asi takovou. Když má někdo těch kil víc, tak zase ta guma, na který visí, tak se trošku jako víc protáhne směrem dolů. No, brzdíš, potom pleší. To je strašná představa. Je to hrozný, a ještě když vidíš tu výšku, mosty, z kterých skákají. Hrozný, no. Ale je zajímavý, že když si jako vzpomenul toho, tak Pavel Novotný v podstatě dohnal s chudinkou
Bartošovou, aha, víceméně jako jeden z několika, já nevím, co všechno jí k tomu dohnalo. Mně to přijde úplně tragický. Potom tady národ, on plive na národ a tohleto a nic, všecko beztrestně, ještě mu tleská tato Fialova sebranka. Ano. Mně se zdá, že opravdu se dostávají do popředí lidi s nulovým kreditem, s nulovou jako s pocitem nějaký zodpovědnosti za svý činy. On si dělá úplně přece tomu, jak, rozumíš, to nejde jako. No, já si myslím, chceš být jako právoplatný člen společnosti, jo, a ne jako být jenom na drogách a alkoholik a jako spadnout do škarpy a je ti to jinak jedno, ale on jako chce být člen společnosti, jo, a chová se jako to největší hovado, já to nechápu, víš? No, a lidi mu to žerou, lidi mu to žerou, no, to je horor. No, to je právě, to je ta společnost, jak je nastavená příšerným způsobem, kdy teda normou se stává takováhle zvrácená morálka, ale on jako Novotný, on dělá vlastně takovou medvědí službu ODS, protože je jejím členem na takovém tom sjezdu ODS, kde ještě byl pan Kubera, tak měl projev, kde je takový šašek, že já osobně si myslím, že ten úpadek pan Kubera nepřežil. Jo? To je člověk, který tím svým projevem, tím, jak se tam předváděl, jak někde v cirkuse, tak že má na svých rukou teda jako smrt pana Kubery, jestli hledali kde co, tak teda tohle, to jsem si vyposlechla a vůbec ta ODS, podívej se, jak upadá, jo. Tak jako s takovýmhle člověkem oni míří někam dolů. Já doufám, že lidé, kteří ji volili nějak, protože jsou na to zvyklí, tak nějak automaticky, my jsme voliči ODS, tak už tak jako ze stereotypu jim tam hodíme, tak by si tohle to měli uvědomit, že oni také mohou za tuhle tu hnusnou dobu, jo, a ty, ano, za to všechno, protože tohle to už dávno není ODS. Je tam... Černochová, ano, je tam taky, ne? No, to ano, je jistě, horor, ano, ta byla povolená, no, podívej. To jsou prostě vrazy de facto, protože jako těma vakcínama a koronou a neléčením těch pacientů za to, vlastně tam tenkrát byl někdo jiný, ale to je jedno, v podstatě taky. A Válek, u koho je Válek? Myslím Topka, že to je. Topnová 9 a samozřejmě jeho takovej, taková záliba je dělat, střílet ty tanky, no a tím pádem se i pasuje tak do takzvaného amatérského znalce, že jo, zbrojní výroby, aspoň na počítači. No, aspoň někdo tomu tam rozumí. Když už teda to zdravotnictví mu nejde. Ten měl dělat zřejmě ministra obrany radši, když už aspoň trochu rozumí tankům nebo to. Ale je to úpadek. Jak jinak to nazvat? Jako politici to nejsou, to jsou takový amatérští, já nevím. Jako, poskokové. Hlavně víš, co je problém, že tenhle ten průšvih přichází k nám sem ze západu. My jsme takovýhle debily tady neměli. Ta Amerika je plná takových kreténů, jako je třeba Biden a jeho syn a já nevím, Pelosi a ta co, teďka, co tam je, tato, jako se furt se řechtá jak houpací kůň, úplná krachka neskutečná, jeden debil vedle druhýho, jo, takže já si myslím, že tohle, veškerý problémy, co tady u nás teďka jsou, ať je to pedofilie, teda myslím, jako, že ta otevřená pedofilie a protěžování pedofilie, to přichází ze západu. Nemluvě o tom, že přišlo ze západu i to bezdomovectví a další věci, lidi vyhazovat z práce, chovat se k ním jako k otrokům, k těm posledním, poslední špíně, tady ano, prostě třeba opovržení svými občany. Ano, opovrhovat, kým opovrhovat lidma, kteří pracují v zemědělství, kteří pracují v továrnách, tak se směl líp učit. Ano, ale dělnými lidmi. Přesně, dělnej lid je pro ně nic, tady je prostě feudalismus, jo, švihnutý kapitalismem a ještě imperialismem, no. Jako neskutečná kombinace, ale myslím si, že Praha
by bez vesnic nepřežila, tak ať si to uvědomějí, protože vesnice bez Prahy přežije. My je nepotřebujeme jako de facto. Jo, my, tam sedí vláda, dobře, no a co ještě? Oni nám nic k žrádlu nedají. Praha nám nedá mlíko. Ne, to máš naprostou pravdu. A co říkáš, Janě, na to, že by rádi praští radní, teda tam ano, jeden ano, spoplatnili no. jako vstup nebo vjezd do hlavního města. Do centra. Hele, oni potřebují prostě vyvřít peníze ze všech. Úplně furt pryč. A teďka nedávno tam byl jeden u mě na streamu a psal, jo, já si to přijde, to je dobře. Já říkám, jsi z Prahy, jo, jsem z Prahy a je dobře, že se to spoplatní. Dobře, já na to mám. Ale já na to mám. A naštěstí já teda do té Prahy nejezdím a když tak pojedu vlakem maximálně. A ať si tam prostě ta Praha dělá, co chce. Opravdu je to takovej stát ve státě, ta Praha. A naštěstí opravdu si uvědomuju, že ta vesnice Prahu nepotřebuje. Mm-hmm. Je to naopak. Pražáci potřebují vesnici, protože jim tam lidi jezdí do Prahy opravovat věci, protože v Praze bydlejí akorát tak ajťáci, zubaři, ukrajinský teda, ale potom tam jsou teda ty nemocnice a pak je tam možná ještě nějaký advokát. A senát a tyhle, prostě my je tam v podstatě jakoby živíme, jo, víceméně. Divadla, hlavně tam jsou divadla, jo. Kultura, ale kdyby byl obchvat Prahy, tak by se nemuselo jezdit přes Prahu. Jo, hele, to je problém tohleto. Vyřešit dávno, no, ale no, tak mělo, je to tak, jak to je. No. Mělo. Hele, Janičko, my budeme za minutu končit. Ano. Jo. Naplňuje se nám 11. hodina. Dneska jsme toho měli fakt hodně, ani jsme to nestačili vlastně všechno říct, tak zase někdy na to navážeme. No, a budeme pokračovat, bylo to moc fajn a já ti děkuji, že jsi tady dneska byla s námi, bylo to prýma. Já vám děkuji za pozvání. No jasně a těším se, že se zase tady uslyšíme. Dneska nám ani nikdo nevolal, ono je už hodně pozdě. Možná, že bychom mohli zvážit třeba, taky by mi to zajímalo, ten pořad třeba někdy dřív, ale uvidíme, když tak se domluvíme na tom. Dobře, tak děkuji, mějte se hezky. Ano, vážení přátelé, loučíme se s vámi, doufám, že vám bylo s námi dobře. Mějte se fajn a přejeme příjemný poslech dalších pořadů. Janě, tobě děkuju. Děkuji taky, dobrou noc. Dobrou noc, Janě. Dobrou.